Trasa D pražského metra. Metro je páteří systému hromadné dopravy v Praze. Je to nejrychlejší dopravní prostředek s největší kapacitou. V současnosti jsou v provozu 3 trasy metra. Trasa A se nyní prodlužuje v úseku z Davids do Motola. Rozsáhlá jižní část města je nyní jednoznačně nejslabším článkem z hlediska komfortu dopravní obsluhy. Proto začala Praha podnikat konkrétní kroky k vybudování dlouho plánované 4. linky metra D do této oblasti. Jak investoři z dopravního podniku hlavního města Prahy, tak autoři návrhu nové trasy z metroprojektu přijali toto zadání jako výzvu přinést cestujícím něco zcela nového. Metro 3. tisíciletí, vycházející z posledních světových trendů, na míru přizpůsobené dopravním potřebám a zároveň v provozu úspornější než stávající 3 trasy. Společně jsme čerpali inspiraci a zkušenosti u provozovatelů metra v řadě evropských metropolí. Vzniká tak návrh nové trasy, kde jsou samozřejmostí vlaky bez řidiče, stěny oddělující prostor nástupiště od kolejí, lehké průchozí vlakové soupravy, možnost okamžitého přizpůsobení intervalu podle počtu cestujících a další technologické vymoženosti. Samozřejmostí je plně bezbariérový přístup. Následující tabulky nám ukážou základní parametry trasy D. Pojďme se nyní podívat na celou trasu, respektive na jednotlivé stanice. Seznámíme vás s dopravně urbanistickým řešením trasy, umístěním a funkčním řešením stanic a jejich přínosem pro bezprostřední okolí. Stanice Náměstí Míru. Ve směru od centra začíná trasa na Náměstí Míru. Nová stanice je situována pod ulicí Sázavskou a má přestupní vazbu na trasu A. Kromě přestupu má 2 eskalátorové výstupy s vyústěním na ulice Vinohradská a Francouzská a bezbariérový výtahový výstup do ulice Koruní. Tak je zajištěna přímá návaznost na zastávky tramvají. Stanice je ražená, jednolodní s ostrovním nástupištěm v hloubce 40 metrů. Ze stanice vyjíždíme dvojkolejným tunelem a klesáme v maximálním spádu 40 promile. Stanice Náměstí bratří Synků. Stanice je umístěna mezi stejnojmenným náměstím a ulicí Otakarovou. Svými 2 vestibuly úspěšně řeší výstup na přirozené obchodní a společenské centrum Nuslí a zároveň i přestup na návaznou tramvajovou dopravu. Stanice je hloubená a její ostrovní nástupiště se nachází jen 13 metrů pod úrovní terénu. U této stanice se uvažuje o vybudování podzemních garáží. Ze stanice stoupáme ve 2 jednokolejných tunelech a opět v maximálním sklonu 40 promile. Zde, stejně jako na většině celé trasy, navrhujeme pro ražbu využití stejných typů razících strojů TBM, které v současnosti razí prodloužení trasy A. Jedná se o metodu ražby, která je nejšetrnější k okolní zástavbě i k životnímu prostředí. Stanice Pankrác. Jde o přestupní stanici nacházející se v území, které v poslední době prošlo výraznou přeměnou a stává se jedním z významných center Prahy. Severní vestibul této stanice ústí do nového komplexu obchodních pasáží Gemini, jižní do přestupu na trasu C a do obchodní pasáže Arkády Pankrác.
Jednolodní stanice s bočními nástupišti je vyražena v hloubce 32 metrů. Z Pankráce pokračujeme opět ve 2 jednokolejných tunelech v mírném stoupání do stanice Olbrachtova. Stanice Olbrachtova. Stanice je navržena pod křížením ulic Na Strži a Olbrachtova. Jediný eskalátorový vestibul je vyústěný v blízkosti autobusové zastávky Na Strži. Na severním konci stanice je navržena dvojice výtahů. Jedná se o dvoulodní raženou stanici v oblouku s nástupištěm v hloubce 27 metrů pod povrchem. Trasa pokračuje klesáním v maximálním možném spádu a v Kršském údolí podchází jižní spojku a vychází na povrch. Stanice nádraží Krč. Jedná se o nadzemní stanici, která je situována mezi jižní spojkou a železniční stanicí Praha-Krč. V blízkosti stanice je navrženo parkoviště Park and Ride o předpokládané kapacitě 300 míst. Severní část nástupišť přechází ve dvojici podchodů pod jižní spojkou. Jižní vestibul je umístěn v bezprostřední blízkosti železniční stanice Praha-Krč a umožňuje tak přestupní vazbu metro železnice. Trasa metra zde překonává Rybník a Kunratický potok a proto je stanice s bočními nástupišti umístěna částečně na mostě. Poblíž stanice je umístěn také provozní dispečink celé trasy D. Za stanicí trasa vede ve 2 jednokolejných tunelech. Nejprve klesá pod těleso dráhy a následně stoupá do stanice Nemocnice Krč. Stanice Nemocnice Krč. Stanice je navržena poblíž Thomayerovy nemocnice u křižovatky ulic Vídeňská a Zálesí. Jižní vestibul ústí do stávající obytné zástavby sídliště Krč. Severní vestibul je pak nasměrován co nejblíže stávajícímu podchodu k nemocnici. Stanice je hloubená s ostrovním nástupištěm 17 metrů pod úrovní terénu. I zde se uvažuje o vybudování podzemních garáží. Za stanicí opět následuje maximální možné stoupání. Stanice Nové Dvory. Stanice se nachází pod křižovatkou ulic Libušská a Durychova. V blízkosti stanice je navrženo parkoviště Park and Ride o předpokládané kapacitě 150 míst. Stanice má 2 nadzemní vestibuly a bezbariérový přístup výtahem. Severní vestibul je situován u autobusové zastávky Tempo. Ražená jednolodní stanice je v hloubce 33 metrů pod povrchem. Poté stoupáme do stanice Libuš. V tomto úseku je navrženo výhledové větvení trasy D do Modřan. Stanice Libuš. Stanice je umístěna podél ulice Novodvorská. V budoucnu zajistí i dopravní návaznost na prodloužení tramvajové linky z Modřan. Jižní vestibul stanice navazuje na stávající uliční parter. Severním směrem je pak plánován budoucí přístup k tramvaji. Ostrovní nástupiště této hloubené stanice je 13 metrů pod úrovní terénu. Téměř v rovině pokračujeme do stanice Písnice. Stanice Písnice.
Tato stanice je situována poblíž bývalého masokombinátu podél ulice Libušské, kterou překonává navazujícím podchodem. Tímto řešením je umožněn bezpečný přístup cestujících z metra na zastávky autobusové dopravy. Protože jsme již téměř na konci trasy, je i zde navrženo parkoviště systému Park and Ride o předpokládané kapacitě 400 míst. Hloubená stanice s bočními nástupišti je jen 12 metrů pod povrchem. Pokračujeme do následující stanice. Trasa metra D vychází na povrch a je přibližně 500 metrů vedena po mostě. Stanice Depo Písnice. Pro celý tento koncový areál trasy D, který obsahuje i objekty depa, je vymezen prostor mezi Kunratickou spojkou a ulicí Vídeňskou. Tato stanice je významným přestupním místem pro celou část regionu na jih od Prahy s velkým terminálem pro autobusy a s rozsáhlým záchytným parkovištěm systému Park and Ride o kapacitě cirka 800 míst. Stanice je navržena jako hloubená s bočními nástupišti pouhých 7 metrů pod povrchem. Závěr. Trasa metra D je navržena jako otevřená pro možnosti budoucího rozvoje 3 směry. Jedná se o případné rozvětvení do Modřan, o pokračování ze stanice Náměstí Míru buď do prostoru Žižkova či Starého Města, nebo o povrchové prodloužení trasy do regionu na jih od Prahy. Věříme, že vás připravovaný projekt zaujal a že mu budete přát úspěch, nebo ještě lépe, že mu aktivně pomůžete na svět. Výstavba trasy D by měla být zahájena v roce 2014 a první dílčí úsek by měl začít sloužit veřejnosti v roce 2019.